se Maki a vítám se další Robloxu tady s Vendou. Čus. Dneska tady máme Escape the Bacon. Budeme tady utíkat od těch takových divných týpků, jo. Chápeme se, který není noob, ale ten druhej. A máme tady kacenu. Zatím jí moc nepobíráme, jo, ale... městečko plných lidí a očividně tyhle ty tam budou dělat nějaký trable a všichni začínají zdrhat. Asi. Jasný, oni nás taky čapnou a my budeme muset teda od nich utít. Trošku by to nemuselo být tak dlouhý, protože třeba na mě to bylo až moc jako dlouhý, i kdyby to tak jako nemuselo být dlouhý. Bylo to mega dlouhý, no. Bylo to dlouhý, můžete to teda skipnout, ale to asi jako záleží na vás, vlastně už jsme to teďka viděli, hudba je dost divná, celkem nahlas. A... můžeš si dát méně nahlas, jestli chceš, že tam máš vedle máš napravo nastavení, jo, tak tam tu hudbu si můžeš dát méně. Dám si méně nahlas a my jsme jako ve vězení, to tak vypadá. No, podle mě nás jako čapli a že nás automaticky hodili do vězení, ale nevím proč. Jako, hlavně nechápu, jako co to sakra mělo být, že to byla nějaká armáda jejich. To je pravda, teda bylo divný, jak tam všichni byli. Co? Přejdi přes to. O, no to spadne, okay. No, má přes to začne chodit, on má, to spadne, to je hustý. Tak to není moc hezky, počkej, teď jinak, to může mít... No ještě pojď tady nahoru. Já tam můžem něco sebrat, Přesně tak, je. Jesus spadl, ale jedna z devíti, jo? No, tak doufám, že tentokrát je najdem všechny, protože mě vždycky štve, jak tam prostě i třeba vám chybí jedna a vy nevíte prostě, kde byla, jako není možný, že bysme ji tam někde nechali. Jinak ty checkpointy jsou dost divný a já dám teda hudbu ještě mý nahlas trochu. A teďka jsme na záchodě. Vážně jsou tady dva záchody naproti sobě. Umíte si představit, myslím si, že už jsem to někdy slyšela, nebo jsem to říkala, že sedíte, máte nějakou desku a že tam něco hrajete. Někde jsem to už zmiňovala, ale už to budou třeba dva roky nazpátek. Nevím, Maki, dokážeš si představit, že bychom takhle vedle sebe seděli? Jakože bychom takhle na sebe koukali, jo? Hele, jako... asi by byla menší šance, že byste byli jakoby na mobilu, ale bylo by to dost divný teda. To asi. Teda. Radši jdem dál. Yeah. Jo, jdeme dál. Co jsi říkala? Jdeme dál. Vidím tvoje nohy, jak tam jsou rozpadlý, no. Tak trochu jsem o ně zavadila. Než ne tahle ta slizká zelená sosy, tak vypadá celkem cool, nebo má hezkou barvu, má zajímavou texturu. A tady, bonus. Bonus, ano. Ty jsi ho nesebrala, co? Ještě nevím, já jsem tak trochu říct, ano, přesně umřela. Ale já to mám, já jsem to sebral, mám dva. Jo, taky mám dva z devíti. Tady, nic tady, Vendo, jdeme tudy, pišky. Tady je to... Dobrý. To je takhle složitý se tomu vyhnout, tyjo. Ano, jako bude to jen tak. A možná nepůjdu přes prostředek, ale přes kraj, protože uprostřed máte méně času, než to přejdete, že jo? No jasně, ale ty kráso, tady to je teda mega cool, jak to vypadá, tyjo. Jako... Počkej, já tam ještě nejsem. Checkpoint, to si musí nechat, jakože takový hodně, proč jsi šel sem? Tam něco zapneš právě. Ano, tady, ano, už tam je, krásně, jsme zapli, aby to asi očividně nás teda víc zabíjelo, nebo nevím, nějak jsem na to nekoukala. Prostě jenom se ti vytáhla nahoru nějaká věc. Tak tohle, Máňo, Máňo, myslím si, že by mi to asi zkrátilo vlasy, jo, protože jsem to měla fakt... O kousek. Jasný, už... červený se teda hybou zelený ne. Mě už po druhý to sebralo čepici. Možná je čas dát pryč krosu. Kroksu? Ne, krosu. Já nevím. Lidi, napište do komentářů, mám si sundat mojí kroksu, nebo ne? Abyste pochopili, co to je, až Venda tady vyleze, jo, tak to tam uvidíte, prostě ta zelená bačkora na hlavě. Protože Makina mi furt neustále opakuje, že si ji mám konečně už sundat. Ale já nevím, mě furt přijde celkem cool a tak jakože ke mně jako, to celkem i sedí, ona, ne? Ona to k tobě sedí, to je pravda, škoda, že nemáš třeba i jiný barvy nebo tak. No, to je škoda, no. Takhle. Jsi taky tam šla sebrat, co? Jo. Protože vždycky umřeš a většinou teda vždycky skočím někam a vlastně jako přežiješ. Aha, tak to mě nenapadlo. Chápu, asi jednodušší je ta smrt, než vlastně to zase celý obcházet. No, teď jsem umřel, protože jsem spadl prostě, no. Ne!
Děláš si srandu? Jak se ti to povedlo? Já nevím, jak se mi to vždycky podaří. Tak to je špatný. Mám to tady nespíš. Ne. To skočit a tady to spadne. Policie? Proč udělaný lasery. Policie? Proč jsme u policie? Vůbec nevím. Co tady? Ečko? On si stává jenom prostě pokračovat. Jsem tady. Což je tady Čekala krabice? Čekala jsem něco smysluplnějšího. Jo, kravina. Co tam je? Možný je se koukat dopředu. Vidíš to už? Počkej najednou teď, kurňa! Už to vidíš a tamhle doleva budeme se mít do té jízdy. Ježiši, no tak to dopadne, ty kráso. Počkej, tak počkej. To no, já radši, jo, musíš se tam dostat, jo, počkáme tady. Teďka to možná stihnem, nestihnem, to stihnem. Jo, to stíháme. Do té další, a já jdu dál. Je tady typka nějaká. Maky! Stíhá. Tam je týpka. Jo, to je nějaká a týpka. Tam, počkej, ukáž. A je nějaká taková... Pavoučice, vidím. Okej, okay, teď teda zmáčknem tohle. Zase energii a jsme, nevím kde. Okay, a energie pak i tady. Ale určitě to... tam podle mě pojdeme, že tam byl klíč zlatý. Je podle mě něco zapnem zase, hele, tady. Yeah, okej. Okay. Dobrý, tak to není tak šílený. Musíš dávat vždycky pozor na tu danou stranu, no. Jo. A, to. Tohle zase týpek v krabici. Tyfe, co tady furt dělá? Já nevím. Třeba má nějaký, jak to říct, silnější potenciál, nebo jak to říct. Hele, tamhle znovu ta týpka. Okej. Tamhle ta zase ta týpka. A my se můžeme tamhle tudy... Ne! To by secret zase. Ano. A my ho chceme. Počkej si, tady budeme přeskakovat dvě, ano, jdu, skáču. Dobrý, mám to. Tam jsem to nedošáhne. Já na to kašlu, mi to vždycky odsekne ty nohy. Tak já jsem čekala, že to až tak dosáhne, ale dobrý, máme to a jdu dál. Počkej, jak ti to zase furt může jako ty kurz, to... Kurz, Vendo. Já jsem přesto furt nemůžu dostat, mě to štve, ale... Prostě musím to dát, přece jenom nesmí mít Maki víc secretů než já. Na tím bych si nebyla tak jistá. Jestli teďka neumřeš, jo, tak příště. Do prčic, no co to je, super. Tohle je složitý. Je fakt těžká stage. Přitom to je úplně jako banální věc, ale nám to očividně moc nešlo. Problém je jenom to, že vylezem nahoru a mě to o to vždycky zabije. Otevřeš tam pak ty dveře, jak jsme tam viděli vpravo. Kurňa, odsekli mě to zas. Vezmeme tady klíč a dáme ho sem do té věže, očividně, teda jestli to, jo, je to klíč. Počkej, jsem něco otevřela, ale očividně nejdřív budu muset teda jít teda sem. Děkuju, Ečko, otevřel jsem dveře, Ježiši Kriste. Jo, tady je ten klíč, okej, počkej, tak to si vezmu. Týpek, klíček, Ečko, nebude tady nějaký secret třeba. Všude se musíme podívat, jo, kdyby náhodou. Počkej, co ten bacon jde za mnou? Jo, jde, v pohodě, nic tu není, nebo očividně nic jsem nenašla. A mám žlutý klíč, který teda potřebujem. A jdu to otevřít. Jinak jak nedokoukám, tak tady tato obíčko má evidentně asi 5 nebo 4 stage obří, z čehož... My furt neustále hrajeme tu první stage. Aha, to bude tak až tak dlouhý. Vypadá to, že to bude hodně dlouhý obíčko, no, takže možná to dáme na víc dílů. No, tak to... No, dobrý mám to. Si všimni toho, že my jsme momentálně teda teďko na stage číslo 14. No. Ale furt jsme v jedničce. Právě. Yeah. To tam je. Chce se nám vůbec do toho? Ježiši Kriste, tohle nic to nic moc složitýho, ale... Proč jenom takový složitý hry? Já nevím, myslím si, že klidně tady po dlouhé době můžete počítat smrti. Kurňa, zase mi to odseklo hlavu. Protože si myslím, že jí tady bude fakt dost. Fakt hodně dost. Já se třeba divím, že tady počítadlo není na ty smrti. Jo, to je pravda. Tady budeme se přeskakovat rychle. Je dobrý, že ta toxická voda je tady úplně totálně všude. Ty máš ještě nějakou toxickou vodu? No jasný. Počkej, ty tam ještě nejseš. Ne. Očividně tady máme nějaký. Ne, hele, uvidíme, počkej, tady je to porostlý a vypadá to jak labirint, ale ne, je to jenom zelená louka, cash. A jsou tady ty, jo, to byly ty týpci, který tady unesli, už tady máme i toho Tyrannosaura Rexe.
Dobře. I krabici tady máme. Okej, okay. Očividně se všema můžete nějak kecat, což dělat nebudem. Jo, každý z vás, každý z nich ti může něco jakoby nějak povědět, no, já jsem to koukal. No, očividně to je prostě nějaký příběh. Hold, my to číst nebudeme, prostě sorry. A Amogus, to by se líbilo Řízkovi. To teda. To by se líbilo Řízkovi. Jinak já už jsem teda taky konečně v tom bludišti, nebo co ty to je. Super. Já už jsem ve dvojce. Ty zmetku. Klonovací stage, očividně. Takže tady se získávají ty baconové. Kostra? Kostra? Oh, tak to bude složitý, Vendo. Pro zelený klíč musí... Dobře. Já už jsem tady. Tak pojď, ježiš, bude to... Ježišmá, fakt, že tady jich je, tyjo. Co je? Bude to složitější, než jsem si myslela. To fakt? Jo. Tak dobře, jdem na to. Dobrý, skáču teď na druhou stranu. Aha, to jsem neměl skákat na druhou stranu. Dobrý, mám to. Teďka tady máme... Ježišmarja. Musíme chodit jenom po tom černým, očividně. Tak já půjdu doprava. Dobrý chaos. Ještě ta hudba k tomu, tyjo. Dobrý, jsem tam. Dobrý, mám to. Dobrý, mám zelený klíč. Za tou holkou nad nejdu. A co je tady toto? Ty si otevřeš dveře. A kam se dostaneš? Jo, to si uděláš jako zkratku, že to musíš zase dělat celý, že jo? Jo, tak, dobrý. Celkem dobrý vychytávky. My tady máme najít právě jako spoustu různých, no všechny ty čtyři klíče, no, musíme dát. Třeba ta hudba k tomu, to je hrozný chaos takovej. Divný. Takový jako, rychle, nervy. Já nevím, ono se takový jako elektronický techno nebo něco takovýho a není to hezký. Nedivím se. A počkáme, až je získáme vždycky až na konci. Jo. Máme červený klíč. Ty ještě jsme museli tohleto projít. Byl to osar. Naštěstí jsem teda tady neumřela, díky bohu, ale na začátku jsem umřela aspoň tak ještě pětkrát. Stane se. Jo. No, nicméně nám chybí teda další dva. Fialovej a žlutý. No teda maky. Já se bojím. Já se bojím. Dobře, já jdu prosím tě na fialovej. Ty bych zkusit ten druhej. A snad to dáme. Ty vole! Pardon, ale to je jiný označení. Mám zelený a máme tady toho švába. Okay. Nevím, jak jsem to dala na první pokus, ale... mám z prdele kliku. Já mám ten modrý, nebo teda ten fialový, to je celkem jednoduchý, takže máš se na co těšit. No, tak dobrý. Očividně tady se teda jenom nesmíš prostě spadnout, že to tady se jako, jak to říct. Jo, tak to zase tak těžký, nevypadá to až tak těžce. Jo. Celkem v pohodě. Ne, jo, bylo to jednoduchý oproti tomu, co jsem měla já. Jo, tak já už mám i tu druhý taky, takže paráda, ty máme tím pádem 4. Ty jsi to dělal na poprvý? Jo, úplně v cajku, když to nebyl problém. Ty bogo, škoda, čekala jsem, že bude mít nějaký reč třeba, že by mu to nešlo, nebo tak. Ne. Protože dle mého, jak já jsem to hrála, tak jsem měla z prdele kliku. Dobrý, teď mám teda něco, že Ečko jsem dal a co je tohleto? Je, že by se otevřely další dveře dál. O, to je výtah. To je výtah. Point check máme. Point. Ježiš, tak dáš si ještě plošinu. Jak dlouho tam budem? Ta plošina. No, už si jela dolů. Dobrý, tady máme teda zase něco dalšího. To je zase plošina takhle. A pozor, na druhé straně je secret. Vím, neboj, myslím na něj. Vezmu si ho, protože ho chceme. Tak jdem pro něj rychle. Děkuju za secret a skáču. Dobrý. Přečil jsi to, jo? Jo, tentokrát ano. Asi těch secretů máme 5 z 9, co jsem se tak jako koukal. Teďko, jo, no. Už? Jo. To je dobrý. Musí se nechat, že tady mají hodně vymakaný tyhle ty spínače, protože to mají fakt jako vypočítaný úplně na milisekundu teďka. To teda. No. Fakt jakože mega dobře. Vypadá to dobře, no. Počkej, nečekala bych, že to bude tak propracovaný. Jinak budete slyšet v pozadí chrápání, takový divný, nevím co, je to Mia pode mnou. Občas to vymážu, pokud to jde. My jsme vybouchli a občas to bohužel nejde, takže sorry. Jsme ve trojce, Maki! Hej, když jsme takhle ve trojce, já bych možná dala, že jsme to dali teda na ty dva party, protože ono by to, když už tak si myslím, že by to vyšlo tak na nejméně půl hodiny, ne-li víc, kdyby jsme dělali všech těch 5 kapitol, takže tak, já doufám, že se vám to líbilo. Pokud dáte like pro další pokračování, respektive teda těch dalších 3 kapitol a my se uvidíme u dalšího videjka, takže se mějte krásně a čus. Čus.